Dnes uslyšíme text z knihy proroka Ezechiele ze 4. kapitoly, bude to 16 veršů. Ty lidský synu, slyš, vezmi si cihlu, polož ji před sebe a vyryj na ní město Jeruzalém. Polož proti němu obležení, zbuduj proti němu obléhací valy, navrž proti němu násep, rozmístí proti němu vojsko a rozestav proti němu ze všech stran válečné berany. Pak si vezmi železnou pánev a polož ji jako železnou stěnu mezi sebe a město a zaměř na ně svou tvář. Tak se octne v obležení, tím je sevřeš. To bude znamením pro izraelský dům. Polož se pak na levý bok, vložíš na něj nepravosti izraelského domu. A tolik dnů, kolik budeš na něm ležet, poneseš jejich nepravost. Za léta jejich nepravosti ti ukládám počet dnů, totiž 390 dní, v nichž poneseš nepravost izraelského domu. Až skončí tyto dny, lehneš si podruhé, a to na pravý bok, a poneseš nepravost domu judského po 40 dní. Ukládám ti za každý rok jeden den. Pak zaměříš na obležený Jeruzalém svou tvář a svou obnaženou paži a budeš proti němu prorokovat. A já tě svážu provazy, takže nebudeš sto obrátit se z boku na bok, dokud neskončíš dny svého obléhání. Vezmi si pšenici, ječmen, boby, čočku, proso a špaldu a nasyp to vše do jedné nádoby. Budeš si z toho připravovat pokrm po tolik dní, co budeš ležet na boku. Budeš to jíst po 390 dní. Pokrm, který budeš jíst, bude vážit 20 šekelů na den. Budeš jej jíst vždy v jistý čas. I vodu budeš pít odměřenou, šestinu hýnu budeš pít vždy v jistý čas. A pokud budeš chtít jíst ječný podpopelný chléb, upečeš si jej před jejich očima na lidských výkalech. Hospodin řekl, právě tak budou Izraelci jíst svůj pokrm nečistý mezi pronárody, kam je zaženu. Namítl jsem, ach, panovníku Hospodine, já jsem se nikdy neposkvrnil. Od mládí až do nynějška jsem nejedl zdechlé či rozsápané zvíře, ani jsem nedal do úst závadné maso. Řekl mi, pohleď, dovoluji ti použít kravinců místo lidských výkalů. Na nich si připravuji pokrm. Dále mi řekl lidský synu, zlámu v Jeruzalémě hůl chleba. Budou jíst chléb odvážený a s obavami a vodu budou pít odměřenou a v skleslosti. Budou mít nedostatek chleba i vody. Jeden jako druhý budou trnout děsem a zahynou pro svou nepravost. Slyšeli jsme slovo Boží. Dnes mám tu milou povinnost začít sérii kázání, do které přispějí v příštích týdnech i Petr Vaďura a Vláďa Pech na téma prorocké knihy Ezechiel. Tato kniha nás bude provázet příštích 6 neděl a budeme se zamýšlet nad chováním a činy tohodle proroka. Teď jsme slyšeli ten poměrně dlouhý text o tom, co měl Ezechiel dělat, jak měl dát najevo budoucí nějaký dny a události. Zkuste si to představit, jak by to asi vypadalo dneska. Kdybych k vám Bůh promluvil a řekl vám, udělejte takový happening, například na Václavském náměstí si lehněte na bok, vařte si tam po celý rok pouze čínské polévky a vařte je na PET lahvích, aby to pěkně smrdělo. A teď proč, jo? Proto, abyste upozornili na nebezpečí, které plyne ze zbližování a nadbíhání čínským komunistům,
Také proto, abyste upozornili na nebezpečí hrozící z plastového odpadu, který v Číně a Indii putuje hlavně do Indického oceánu. Komu by se chtěl ležet rok na Václaváku? Podobně šíleně to musel vnímat ten Ezechiel. To jídlo, co tam bylo, nějaký proso, nějaký kaše, taky žádný šláger. Vařit si to na jako fakt lidských hovnech, jo? To je humus. Já když jsem to poprvé četl, tak jsem si říkal, tak to už jako přehnali, ne? Nakonec to spravil Ezechiel, prosil Pána Boha, že to už je moc. On mu dovolil na kravincích to vařit. Ezechiel to měl dělat proto, aby upozornil izraelský lid a judského krále, že se ženou do záhuby, do úpadku. Král i lid vůbec neposlouchali boží přikázání a dělali si co chcárny. Kraje vedli a vedou i nás podobně k totální ztrátě nějaký vlastní identity. Uctívání cizích božstev, okoukaný od okolních zemí, který byl jednodušší si představit, dokonce i vyrobit. Ezechiel to popisuje jako ohavné modly, který vedou člověka k vykrádání vlastního lidství. Teď je možná otázka, co nám to dneska říká. V čem i my dneska se necháváme okrádat? Jak snadno se necháváme bavit videí z YouTubeka, seriály z Netflixu nebo nekonečnou ságu Ordinace? Ve volných chvilkách si neuděláme čas na něco, co by nás rozvíjelo, přinášlo něco pozitivního, smysluplného, ale jen do nekonečna nějaká laciná zábava. Teď mluvím nejvíc k sobě. Tento způsob žití mě osobně nesmírně vyprazňuje. Ani nemluvím o mojem zájmu o věci okolo mě. Média jsou plná covidových zpráv a úplně se zahluší jiný důležitý témata. Ezechiel přichází právě do takovéto doby s nepřehlédnutelným varováním. Přestože tohleto varování bylo vyřčeno pro ty Ezechielovo současníky, tak si představte, oni to nebrali vážně. Nejspíš byli stejně jako my, zaneprázdněni svými důležitějšími věcmi. Ezechiel to popisuje slovy. Vždyť jsou to zbouřenci, kteří tě nechtějí poslouchat, mají tvář zatvrzelou a srdce z kamene. Proto musí být i to Ezechielovo vystupování tak extravagantní. Ničeho menšího by se nikdo ani nevšiml. Izraelskému lidu přitom šlo o život. Slyšíme to i ve varování, kterých je v Ezechieli mnohem víc. Zajímavé jsou pro mě takový dva postřehy. Ten první postřeh, že Ezechiel prorokoval zkázu Jeruzaléma, lidé ho vůbec neposlechli a o několik let později k té zkáze kvůli zpupnosti a nabubřelosti opravdu dochází. Přijde babylonská říše se svým panovníkem, totálně zničí Jeruzalém, srozná jeho se zemí a naplňuje se tak výstraha, je dokončen boží trest za úplné odpadnutí od boží cesty. Ten trest tam jako Bůh vyhlašuje nad tím Jeruzalémem. Pak bychom si řekli, proč to ten Ezechiel vlastně dělal. Proč ho Bůh něčemu takovému vybízí? Rok ležet na náměstí, aby se to stejně nakonec stalo. Stejně ho lidé neposlechli. A Pán Bůh ho přesto povolává a vysílá do téhle bláznivé prorocké služby. Tak jako proč? Já myslím, že to je proto, že chce dát každému ještě jednu šanci. Chce, aby každý slyšel varování, aby se mohl obrátit. Bůh to dělá, protože nás má rád a není mu lhostejný náš osud. Tam totiž jde o život. Mně to dává osobně naději, že když se i já zatoulám někam od Boha daleko, do svojí lidské marnosti, tak říkajíc si budu dělat co chcárny a dlabat na boží cestu, tak i možná já dostanu toto varování. A budu schopen ho vyslechnout? Budu ještě schopen uznat svůj stav, přiznat si, že jsem v hajzlu, že potřebuju boží pomoc? Nebo stejně jako ten izraelský kluci se poženu do jisté záhuby? To je otázka, kterou bych si chtěl dneska položit. Ale my si ji stejně nepoložíme. Já si ji stejně nepoložím. Nám je to totiž jedno. My máme totiž pohodu. Výplata z práce přijde. Když ne, tak se o nás pracák postará, nenechá nás umřít hlady. Ono totiž položit si tuto otázku. Já jako Vláďa jsem dneska na boží cestě? Nebo jsem taky zbouřenec? To je totiž těžká otázka.
A odpověď na ní, ať se mi to líbí nebo ne, je daleko víc vidět, než slyšet. Protože já vám klidně dneska můžu během několika sekund tady na pódiu říct, slavnostně slíbit, ano, jsem na boží cestě, a pokud ne, snad mi k tomu Pán Bůh pomůže. Ale co za půl hodiny? Nebo v pondělí v práci? Tam je ten morál možná už trochu nejistý. A tak právě tam teprve začnu ukazovat na svou odpověď. Až tam se teprve ukáže, jestli jsem napojen na boží lásku nebo na vlastní cochcárnu. Protože až bude kolega potřebovat vyslechnout a povzbudit, tak zda si na ně udělám čas, nebo si raději zašiju pěkně do teplíčka kanceláře a podívám se na nějaký vtipný video. Nebo až někdo bude třeba hájit Babiše, jo? Taky si se pokusím ho taky vyslechnout, pochopit, proč to dělá, pak mu možná nabídnout nějakou alternativu. Nebo ho rovnou pošlu do prasečáku, ať si tam dá řepku. Nebo až se budu zase moc jednou někde k něčemu vyjádřit ve společnosti, jo? Až mi třeba zase přijde petice od milionu chvilek pro demokracii. Cože, už čtvrtá, nepřehání to ty kluci chvilkový trochu. Snad Andrej není zas takový zvíře. No, aby posílali už čtvrtou petici. Budu trpělivě ten e-mail číst? Na to už pak něco podepisovat? Co až zase vyhraje volby? Třeba mě zase zavřou? Prorok Ezechiel se snaží zasáhnout své posluchače. Já bych si dnes taky moc přál, abychom byli zasaženi. Kdybychom odešli domů s pocitem jisté boží nevyhnutelnosti. A pak tady mám ještě druhý postřeh. Při čtení Ezechiela jsem vlastně neustále šokován, jakým způsobem měl Ezechiel svou prorockou službu dělat. Taky ta přísnost, se kterou můj Bůh zadával. To jsme nečetli, jsme se tím zabývali na skupince ve čtvrtek. Jestli to nevyřídíš, tak oni umřou. Ale jejich krev půjde na tvoje ruce. Parafrázuju třetí kapitolu. To je přísný. Člověk by si řekl, dobře, Ezechiel vyšlo o život. Lidem v jeho okolí také. V takové situaci přece nejsme. Nám přece nejde o život. Že? Pořád půjdem v klidu domů za chvilku. Tady bych si ale dovolil jistý apel. Obzvláště na ty, kteří už sem na bohoslužby chodí několik let. Protože ve většině té naší sborové práce, v rozhovorech s jinými lidmi nebo v aktivitách, které děláme, jako nakonec je taky o život. O můj. A nebo o život našich blízkých. Jestli s námi chtějí být v kontaktu, jestli nám věří to naše křesťanství. Nebo jestli si myslí, haha, nedělní chodiči. Jeden můj dobrý známý mi hodně let nadával do pámbičkářů, kostelíčkářů, scházečů a jiných. Co se dá dělat? Ať to dělá. Ale mám radost, že i v jeho životě vidím záblesky, že třeba vidí, že to myslím trochu vážně. A že občas, jestli něco poslechne, občas i mezi nás přijde. Zázrak. Znova si musím položit tu otázku. A co já na to? Přistupuji ke své činnosti a zborové práce, jako by šlo o život? Nebo jednou taková pohodička, aby se neřeklo? Nikdo si možná teď řekne, jo? Zase tady moralizuje. Ale když Ezechiela čtu a zamýšlím se nad jeho prací, tak si opravdu kladu otázku, zda i moje služba není jen takový třetí vylouhovaný čajíček. A můžu proto mít i klidně dost výmluv. To Ezechielovo proroctví samotný není datováno, kdy se vyplní. Není řečeno za týden, za rok, za měsíc, za 10 let. Spíše je navázáno na jistý projev chování. Poslušnost a vzpupnost. Kde se pak dá říct, že poslušnost vede k životu v míru s Bohem? Když ten mír je relevantní, někteří věřící prožívají taky peklo. V koncentráku, v lágrech a tak. Ale je to mír duše. A ta vzpupnost vede k totálnímu zničení. Jak k nám to proroctví dneska může promlouvat? Právě proto, že i naše doba je plná vzpupnosti, krádeží, lži, podvádění. Při pohledu třeba na naši českou vládu, na to, jak premiér bezostyšně zneužívá všech možností, jak se obohatit, jak dává naše životy v šanc pro svůj osobní prospěch. Se opravdu obávám, že může být toto proroctví platné. Že i ta zpupnost našich vládců a naše vlastní může vést ke stejné záhubě, jako vedl tehdejší izraelský lid. Pak je samozřejmě otázka, co s tím můžeme udělat. Bude muset začít každý sám u sebe. Tak vládě, že jo, co s tím uděláš ty?
Proč mám ten pocit, že nic? Máte taky ten pocit? Láďa se na to vyprdne, že jo? Já mám pocit, že Láďa se na to pěkně vyprdne. Tak budu prosit Boha, aby se to nestalo. Protože je to pro mě normální, jako odejít v neděli a říct si, fuj, ho mám to za sebou, paráda. Tak zase za 14 dní, možná za 3 týdny. Já bych si moc přál, aby to bylo jinak. Abych nebyl hostejný, abych nabídl pomoc, když ji někdo bude potřebovat. Abych nepřispíval k té špatné náladě v naší společnosti. Abych přestal sledovat bludné zprávy na Facebooku a jiných konspiračních webech. Abych šel na podzim k volbám, dal šanci svým hlasem ve volbách někomu jinému, snad schopnějšímu. Tak k tomu mi teď dopomáhá Bůh. Vám taky, nám taky všem. Ještě bych vám chtěl přečíst jeden zajímavý text, kde Ezechiel zahrál zase jednou pěkný divadlo. Tak Ezechiel 12. kapitola, první 6 a pak 11. a 13. verš. Dostalo se ke mně slovo Hospodinovo. Synu člověčí, bydlíš mezi bandou vzbouřenců. Mají oči k vidění, ale nevidí. Mají uši k slyšení, ale neslyší. Protože to je banda vzbouřenců. Synu člověčí, zbal si ranec a jako vyhnanec před jejich očima odejdi za bílého dne do vyhnanství. Před jejich očima odejdi z domu pryč do vyhnanství. Snad tomu porozumí, i když jsou to banda zbouřenců. Za bílého dne před jejich očima vynes svůj ranec zbalený jako do vyhnanství. K večeru pak před jejich očima se vydej na cestu, jak odcházejí vyhnanci. Před jejich očima se prokopej zdí a vynes tudy své věci ven. Vezmi si je na záda a před jejich očima po setmění odejdi pryč. Měj zahalenou tvář, abys neviděl svou zem. Dal jsem tě totiž domu izraelskému jako znamení. Teď už přeskočím, protože se to opakuje, a pokračujeme 11. veršem. Řekni jim, já jsem znamení pro vás. Předvedl jsem, co se vám stane. Půjdete do vyhnanství, do zajetí. A jejich vládce si posetnění naloží věci na záda a odejde. Prokopou zeď, aby ho tudy vedli. Bude mít zahalenou tvář, takže už neuvidí svou zem. Nastražím na něj ale svou past a uvázne v mé síti. Odvedou ho do Babylona, do země Chetejců. Ani tu zem už neuvidí a zemře v ní. Zase pěkná scéna, kdy tam ten Ezechiel hraje zase divadlo. Baťoch na záda, ale jen utéct jako uprchlík. A co myslíte, Izraelci, pochopili to? Změnili své jednání? Opět se to pokusím aktualizovat. Zkuste si představit, že dneska večer k nám promluví Bůh. Vybídne nás k tomu, abychom si vzali sako, kravatu, nasadili si brýle s obroučkami kulatými a do kufříku si zbalili vězeňská pouta. A s tímto vybavením pak vyrazili před sídlo vlády České republiky a budeme tam hrát scénku odcházení našeho pana premiéra z úřadu vlády, ideálně rovnou do vězení. Co by nám asi premiér řekl, kdyby to viděl? Asi by se nám vysmál, že jo? Nebo ještě líp, on by na nás podal trestní oznámení. Ezechiel byl praktickým příkladem toho, co čeká judského krále. Vzorem, nebo spíše znamením pro svůj lid. Jsem i já ochoten nechat se použít jako znamení pro lidi okolo sebe? A teď nemyslím, že bychom měli všichni namakat do Prahy před Strakovku. To naštěstí dělají jiní borci, třeba z Milion chylek pro demokracii. Ale věřím, že každýho z nás si Bůh může chtít podobně použít jako znamení pro lidi okolo nás. Že náš život může být odrazem Božího jednání, pokud se necháme takhle Bohem vést. Takže možná zachráníme někomu okolo nás a sobě samotnému život. Proto řekni, panovník Hospodin ti praví. Shromáždím vás z národu a pozbírám vás ze zemí, do níž jste byli rozptýleni, a dám vám izraelskou zemi. Až tam přijdu, odstraním od všechny ohavnosti a nechutnosti. Dám jim jedno srdce a do nitra jim vložím nového ducha. Vezmu jim z těla srdce z kamene a dám jim do těla srdce z masa. Aby se řídili mými pravidly, dodržovali mé zákony a jednali podle nich. Tehdy budou mým lidem a já budu jejich Bohem.
ale těm, jimž srdce tíhne k ohavnostem a nechutnostem, takovým obrátím jejich cesty na hlavy, to praví Hospodin. Lid, který si mohl vzpomenout na prorocká slova o zkáze Jeruzaléma, o vyhnanství, od předpovězeným osudu krále, který se pak naplnilo, oni to zažili, oni to viděli. Já věřím, že si pak mohli i rozpomenout na jiná prorocká slova stejného proroka. O naději, že Bůh je neopustí na dobro. Slibuje jim nové srdce z masa, které je schopno lásky a taky poslušnosti a naslouchání Božímu hlasu. Já věřím, že tímto proroctvím se můžeme i my povzbudit v naději. Že i kdybychom třeba zabloudili od Pána Boha daleko, nebo prožívali něco opravdu těžkého v životě, takže i my můžeme od Pána Boha dostat srdce z masa, který nám dává smysl, který nám dává lásku do srdce, do života, protože jenom tímhle srdcem z masa můžeme i my přijímat lásku a nebo ji dávat.